Na počátku bylo slunce, voda, vzduch. Jak podle vědy, tak podle Bible. Pak nějak vznikl člověk. A ponechme pro tentokrát stranou, jakým způsobem. Byl součástí přírodních zákonitostí, podléhal vlivům prostředí stejně jako ostatní živočišstvo a rostlinstvo. Postupem doby začal získávat rozum. A ponechme pro tentokrát stranou, jestli to byl od matičky přírody či od Pána Boha dobrý nápad. Řekněme rovnou, že získáním rozumu si člověk zrovna nepolepšil. Začal věci, sebe i svět vnímat jinak a hned také organizovat a přetvářet. Aby se mu lépe bylo a ničeho se nemusel bát, zapálil si oheň. Vymyslel luk, uplácal hrnek, roztočil kola, natáhl dráty, rozbil atom, vypustil dron. Stačilo pár desítek tisíc let a ejhle, k jakým vymoženostem jsme dospěli. Nemáme se vůbec čeho bát. Přišel podzim, lidé sklidili úrodu a ucpali díry ve staveních mechem. I zvířata se chystají na zimu, ta vtipnější zalezají pod zem do děr, aby se oddala zimnímu spánku. Slunce vstává pozdě, nestoupá už vysoko na nebe, zapadá brzy za obzor, dny se krátí, je zima, tma a každá noc delší a delší. Vrátí se slunce, bude nás hřát a dá vzrůst příští úrodě, zazelení se opět stromy a zastaví se ten sluncepád, nezůstane věčná tma? Toho slunce je tak zatraceně málo. Pomalu se vkrádá strach, vrátí se nám slunce. Tady jsme opravdu při slunovratu, u ohně, který by zapálen za soumraku doutná celou noc, aby odměkčil Boha dobroděsa a přivolal slunce k novému úsvitu. Byly spáleny mnohé obětiny, vzdána úcta k předkům, do posvátného jezírka vhozeno obilí, větvičky melí a teď nezbývá, než čekat, čekat, čekat. Panteon bohů, uctívaných lidmi postupně osídlujícími naše kraje, je nesmírně široký. Jejich jména neznáme, respektive ta, která známe, byla spíše vytvořena starými kronikáři. Několik jmen je patrně tradováno ústním podáním, ale ruku do ohně za to nikdo nedá. Každý bůh měl svou oblast, kde působil. Bylo to tedy velmi složité. Proto jsme se rozhodli božstva sjednotit, aby v tom byl pořádek. Nejvyšší, nejmocnější a všeobjímající bůh jest dobroděs. Jeho pohlaví je nejisté, ale spíš je to chlap, neboť jej maličko usměrňuje, jeho družka všeho míra stojí tady vlevo. Jako chlap a bůh má samozřejmě i zástup milenek, ale s výjimkou dobromilky a děsomilky se ostatní jmenovitě zjistit nepodařilo. Přístroj k názornému předvedení zdánlivých slunečních drah ze severní polokoule planety naší pozorovaných, ku prohloubení astronomických znalostí a k potěše i prospěchu publika nejširšího sloužící.